Za lidi, moje jméno je Tom Kizák, já zítám u další rovky, dneska diváci si zadáme rovku, která se jmenuje Horror Hospital, jsem diváci trochu nemocný, bolíme krku, mám rýmu, dáme si v nevíkej diváci, nebudu moc dneska v tomhle videu mluvit, možná jen minimálně, dáme si Sontulent a můžeme na plný kolo. Mám to nějaké procenta, teda se načítá, jsem prostě nemocný, včera jsem to chytl, ráno mi začalo bolet krku, rýma a tak dále, diváci, minimálně dneska budu mluvit, nebudu dneska moc zvát, dneska budu prostě mluvit normálně. Máme tu nějaké auto a blížíme se v nemocnici, je to hospitál, horovka, diváci. OK, Medical Center, hraju nějakého týpka. Jsme tady, diváci, v horovce, je tu nějaký barák, to patří asi k nemocnici, ta textura je v pohodě, to nastavení by mohlo být taky v pohodě, potom, diváci, to nastavíme, je tu Optimus, máme tu i Sensitivity, bude to fungovat teraz, diváci. Sensitivity jakoby funguje, diváci, vynikající, diváci, už to je lepší, ten mikrofon už funguje, jak má fungovat správně, máme tu Health, trojku a jdem na plný kolo, dnešního rána, diváci, je 12 hodin, to znamená, že není ráno, je spíš takové dopoledne, máme tu plný hru dnešního dopoledne, dámy a pánové, nacházíme se v hospitálu, kde je hodně krev, tady je ruka z krve, tady je moc divná podla, máme baterku, můžu tady celkově, diváci, skrčit, mám tady postel, uprav, karikáty, poliši, OK, diváci, musím se na postel, je tu speciál power, nějaké ty speciální ability a tak podobně, dáme to pryč, diváci, tu je hodně krve, tady jaká divá textura, může diváci dál nevědomé, tohle video bude nahánět, já to nepoznám, další místnosti, další lokace, pár diváci, já jsem zrazil, já jsem mrtvý, dámy a pánové, to je spíš jako Grandpa, pokud máme na té hru Grandpa, tak je to úplně podobný, ale hraje se to v hospitálu, ale to je jinak člověk, vynikající, nice. Jakoby diváci, ta rovka není špatná, ale je to Grandpa, dámy a pánové, je to úplně stejná rovka, jako jsem hrál minule. Další místnost, další lokace, hodně červená místnost, další krev, já to diváci něco vidět, tady umíral, nebo tady zemřel. Další lokace, další postel, kde je ten Grandpa, dámy a pánové. Další lokace, nevím diváci, jestli tomhle dílu to dohráme, nevím diváci, jestli tomhle dílu mám sbírat klučíky a jsem mrtvej. Oni rychlej, já se pomalej a to nestěl, diváci se schovají po postel. Diváci se schovají po posteli, Grandpa určitě je, kde jsem. Pohodě, Grandpa šel tady, vlastně je u mě, diváci, sorry, Grandpa nikam nešel, je prostě u mě. Mám tu prostě další díl z nějaké ty random horové, diváci, co čekali prostě další díl, je to prostě nějaká horovka, kterou jsem stál, play, jsem mrtvej. Vatka, mo, osvědečnímu. OK, diváci, můžeme asi dále, tuto rovku jsem ještě nehrál, ale to typu kávu jsem viděl ve více hororovek, další lokace i další místnosti, dneska diváci moc vás nebudu, minimálně, bolíme krku i další lokace. Tu mám nějaký papírek, nebo control room, OK, takže v kamu ukážu, kam mám jít, co je to za lokaci a tak dále, je tu někde, nevím diváci, jde Grandpa, nevím, co mám, musíme dělat, je to velká nemocnice. Jakože labirint, diváci, hodně spoustu krve. Nevím, diváci, to tady umírá v té lokaci, možná děti, nebo nějaký dospělý člověk, já nevím, ale jsme, diváci, pasti, protože tady nemá šanci se dostat, to je nějaká věc, kterou musím zjistit, co to je. Tady je prostě hodně krve, tady je nějaká tajná věc a to je od postele, mříže, diváci, hráčkem, všechno znáte. Další lokace, tu jsou, dámy a pánové, dveře, nice, vynikající, mu to otevřít. Jakoby čekal jsem, diváci, že to otevřít nepůjde, protože čekal jsem, že tu budu potřebovat key, nemám door key, nevím, jak to mám otevřít, tu jsou nějaké madrace, tady další lokace, OK, diváci, tohle dílu musím vybírat key, protože nevím, kde se nacházejí ty klíče, a tak podobně, tady jsou postele, nevím, diváci, jde Grandpa, respektive jde ten monstrum, nebo ten mob, nebo ta postava této rovce, ale víme, diváci, že to dneska se pokusíme dorat. Nice, další lokace, back, dámy a pánové, další lokace, nebo že to bude otevřený. Je to otevřený, tu je nějaká místnost, je tu něco, nějaký kej, je tu okno, tady jenom stolek, nebo nějaká bedna, nějaká kříň.
tady hodně spoustu krve, verinář, verinizi, úplně zbytečná místnost, dámy a pánové, úplně zbytečná místnost, můžeme dělat si dále, dejte klidně odběr, no a zvoneček, to záleží na vás, máme tu další lokaci, i další místnosti, tu jsem byl, já nevím, jestli už ten diváci byl, ale tu další lokace, bang, další lokace, tu lokaci jsem nebyl, je tu hodně krve, je to taky cave. Jakoby kej tu diváci není, ale nevadí, my se pokusíme tu lerovku nějakým způsobem dorát. Jsou tu hodně spoustu krve. Kámo ne. OK, já jsem čupal diváci, sorry, já jsem čupal, můžeme jít dále. Můžeme dál preskoumat tu lerovku. Tu je další lokace, by tu něco mohlo být, prosím, je to něco? Další místnost, i další lokace. Tady diváci je prostě postel bez madráce, jsou tu více posteli. Můžeme dále, asi tento pokoj není tak využitelný, ani tak zpracovatelný. Mě ten pokoj se nelíbí, můžeme dále preskoumat další lokaci, kde by tu něco mohlo být. Jednou z diváci, grandpa, nebo respektive je tu nějaký muž, monstrum. Já nevím, diváci, co se právě děje tomhle horovce, ale mi to chceme zjistit. Tady je spoustu krve, divná textura, je to hodně stará nemocnice. Tady je grandpa. Kámo, já jsem krempu nezabugoval, nevadí, on tam stál celou dobu, takže mě teoreticky zabil. Máme jeden život. Půjdeme dále. Tu jsou ty hlavní věze, kde nemůžu ani utéct. Nevidím vás, jestli tohle dílu to tulerovku dneska dorajeme, protože já upřímně nevím, co mám dělat. Můžu dívat se okorát doprava nebo doleva. Půjdu dívat se doprava, protože já nevím, co se právě děje. V tomhle horovce, další lokace, to je co? Je tu něco, další lokace, hodně červená místnost, hodně krve diváci, tohle není krev, to je ketchup, aby jste věděli, OK, aby se diváci nebali. Je to prostě krev, nic důležitýho, nic podstatného, můžeme diváci asi dále preskoumat další lokaci. Já diváci nevím, jestli to dneska vydám, nebo zítra, jsem prostě nemocný. Tu jsem diváci byl, tady je elevátor, nějaká nová lokace, kde jsem v tomhle videjku ještě nebyl. Tu jsou hodně posteli, další postel bez madrace. Kam diváci půjdu doleva, doprava, půjdu diváci rovně, zabědí, mě tankuje, další lokace, další místnost, které je zabarikována, můžu to otevřít. Nemůžu, nemá diváci, žádné speciální věci, další lokace, je tu elevátor, OK diváci. Tady je tajná lokace, kde se asi dostat diváci, tuto chvíli nemám. Půjdu zpátky, u této lokace je hodně krve. Nevím, diváci, tady zemřel, jestli děcko, nebo nějaký starší muž, žena, nebo důchodci, já diváci nevím, ale my to chceme zjistit. Začít diváci, nemáme žádné věci. Bude to diváci poslední místo, co dneska preskoumáme, tu lokaci, je tu něco, co se mohu použít. Začít diváci nevím, kde je grandpa, ale máme jeden health, to znamená, že mám asi jeden život. Můžeme dále preskoumat naši lokaci, další místnosti, vynikající. Jako mi ta hrovka je špatná, ale upřímně nevím, co mám dělat, nemám tu kej, nemám páčidlo, ani kladivo, ani štipáčky. Nevím, čemu ty věci vlastně použiju, protože já nevím, jestli ty věci vlastně tady té hrovce jsou. Další lokace i další místnosti, tam se nebude otevřít. Půjde otevřít diváci, ale tady diváci nemůžu jít. Vlastně můžu, OK. Je to něco? Máme tu nějaký item, to diváci K. Máme dorky. Diváci, teď půjdu zpátky, já vidím diváci, že máme dorky. Já vidím diváci, že můžu otevřít nějaké ty lokace, máme poslední život, to bude poslední mision, co uděláme tomhle dílu, bude stvoren díl, já vidím diváci, ale neplánuju to na další díly, bohužel to neplánuju, ta hlavka mě baví, ale i tak zajímavá jako ty ostatní, co jsem si natáčel. Prostě bude stvrdení diváci, co jste čekali, máme tu speciál pomer, máme tu health, jednička, jeden život, je tu jeden grandpa, je tu další lokace i další spoustu místnosti, kde by tu něco diváci mohlo být, další post bez madrace nebo jaký stůl, já nevím, co právě je v tomhle modě, tohle hodovce, mi to chceme diváci zjistit, další lokace, bank, jsou tu víceméně hodně lokací, i další místnost, kde jste se asi neměl dostat diváci, bude fungovat. Další lokace, i další místnosti, já to diváci znamená, že jsme na konci dnešního videa, takže děkuji, koukali, a budeme se u dalšího dílu i dalších dílů zorovek, tak se diváci, ahoj.